Takže já vás zdravím u tohohle videa a dneska to je video, jak si vyčistit řetěz na motorce. Motorku jsem si umyl, ale včera jsem chvilku jel, takže omluvte, že je to zase trošku zadíjané. Jak můžete vidět, řetěz působí, že to je vorezlý, přitom snažím se ho mít každých 500 kláků, ale když to jednou necháte zmoknout, tak to pak hrozně rychle takhle orezne. Takže dneska si ukážeme, jak to vyčistit a co k tomu budete potřebovat, takže pojďme na to. Takže co já budu používat a co doporučuji? Nějaký stojan na motorku, potom chain clean, čistič na řetěz, chain loop, prostě mazání a takovýhle kartáč. Všechno celé tohleto balení seženete v Motozemu. Mají to tam, takže já jsem to od nich koupil a můžu doporučit. A potom nějaký hadr, buď to můžete utěrku nebo hadr, nebo cokoliv na otření toho řetězu. A to by takhle mělo být všechno, takže pojďme si ukázat, jak se to dělá. Takže první věc, co doporučuji udělat, je hodit si motorku na stojanu. Takže motorku máme takhle nastojanou, potom zkontrolujte, že máte zarazený neutrál, abyste mohli otáčet s kolem. A začneme na první krok, a to je chain clean. Rozklopeme, já mám kadživu, takže ta má stojánek funguje tak, že se rovnou zacvakává. Takže já se takhle chytnu a můžeme jít mazat. Tak, jak to máme takhle promazáno, tak to vždy vemte pak hadrem a otřete, protože to správné mazivo se dostane mezi ty kroužky, ale nepotřebujeme, aby to takhle bylo ještě přes. Takže otřete. A teď právě vezmeme ten kartáč a ze všech stran to pokartáčujeme, aby jsme právě ztratili tu rez a tu nečistotu z toho, takže aby to nějak vypadalo. Jinak taková vsuvka, pokud vás baví tohleto videa, až to byste ví, tak určitě zanechte odběr a like, vám to nic neudělá. Mě to hodně podpoří a ukáže mi to ten support a že chcete další videa. Jinak se pak můžete těšit na další video. Teď v sobotu je motosraz na Chodově od kluků z Motobriku. Je to na střeše, myslím, že je 12.30 a myslím, že to bude fakt top. Je to jejich první sraz, ale myslím si, že to určitě bude stát za to. Jinak teď si zase vezmete ten chain clean a ještě jednou to celý prostříknete. Tak, a potom co to máte prostříknutý, znovu ten hadr a znovu to prostě celý vojedete, aby to bylo suchý. Tak jo, potom to takhle máte, tak kdo má kompresor, může z toho vyfoukat přebytečný, ale kdo ne, musí počkat 10 až 15 minut, a aby to z toho vykopalo. Takže my jdeme počkat. Jinak, co nám to takhle schne, tak se můžete podívat, že mám poměrně špinavý vejfuk, jako nejenom špinavý od normální nečistoty, ale víte, že takový popálený. Je vidět, že předchozí moje tohle se o tom jsme starali, ale já už jsem si objednal takový čistící pastě na ten vejfuk nebo něco, takže u dalšího videa si to společně můžeme projít, jak to bude vypadat před a po, protože jinak jsem koukal, že ty vejfuky mají prostě hrozně hezký a takhle, jak to je zrezlý, moc se mi to nelíbí, takže na to se můžete těšit u dalšího videa. A jinak pak, když se takhle staráme o řetěz, tak si ukážeme pak, jak se vlastně napíná řetěz. Ale to až další videa. Takže jo, 10 minut ubylo. Takže teď si vezmeme tenhle ten chain loop, to mazání, rozklepeme. A uděláme zase to stejné. Tak, potom co to máme po celém úvodu, zase vezmeme pro změnu hadr a osušíme. Protože to, co kam se mělo dostat, se tam dostalo. A takhle přebytečný, prostě nezetřeme hadrem.
Můžete se na to podívat, nevím jak to vidíte takhle s tím sluníčkem, ale většina hryzy a hnečice ty zmizela pryč. Jo, fakt je to teď hezký. Je to namazaný, takže ty třeba kroužky, co jsou vevnitř, okroužky, nevím, je to namazaný, takže nějakých dalších 500 kláků by to mělo být ready. A pak záleží teda taky, v jakém počasí jezdíte. Já se snažím co nejméně se vyhnout dešti, ale když už jste to, tak vidíte, jak to rychle vorezne, ale to nevím. Jinak pak, jak je důležitý fakt hlídat, napnout, jak máte napnutý řetěz, kvůli i tady vám zoubky nebo mlátěle, protože to byste pak museli dávat celou novou řetězovou sadu a to není úplně levný. Jako není to nic extra drahýho, ale prostě zbytečně vyhozený peníze, když se o to nestaráte. Takže s kým se, dneska je pátek, takže to ještě vydám, dneska to vydám a s kým se uvidím zítra na srazu, napište do komentáře, je to na Chodově, 12.30 a 12.45 se vyjíždí a myslím si, že to bude top. Jinak tenhle ten rok s touhle motorkou bude ještě práce, dáme tam nový blinkry letkový, protože jsem trefil díru, urval jsem si ho a to vám ještě řeknu v dalším videu. Takže pokud jsem vám nějak pomohl, jsem moc rád a dejte odběr, dejte like a čau vás.